Dobré ráno, čuráci! Mám respekt, obavu trošku, no, samozřejmě, tyjo. Já moc nepřemýšlím prostě. Nějak to tam pošlu, no. Hlavní obava je, že nedojedu, standard. No nádhera. Za 5 minut budou vajíčka! Teda? Ale zatím se vezu, tak je to dobré. Až přijde první kopec, tak si vystoupím. Ideální stav. On má šíšatý jezdečka rád, co si budem, no. Super trasa. Zatím dobrý. Zatím hodně dobrý, trochu zima. Co si chtěla dát pauzu na drink, tak si nedám na drink. Dám si na opravu. The route is amazing, the views are really nice, but it's hard. Pálečky, držkovo, gulášky, zdravě baštího hubení. Já jedu od rána, ty no, v pohodě. Tolik ledu jsme nesnědli, co za půl roku. Dneska už. Jdem od zmrzliny ke zmrzlině. Čau. Ty vole, to je morda. V tom vedru. Je třeba dobít šťávu, aby mi to vyšlo na noc.
Tenhle ten výjezd sem to byla malá poprava. No, měl jsem defekt na zadním kole, nebo ještě ho furt mám. Teď se tak nějak modlám, aby se to zalepilo a asi to budu muset zaknotovat. No. Tady mám ještě teplý pramen z toho, no. Z Karlových Varů, 60 stupňový. Jsem jak smažák. No nevím, no, smažil jsem, že bych nespal, ale asi budu muset na chvilku. Za Prahou někde, chtěl bych aspoň 300. To já jsem mimo teda. Tady je fotopoint, že? I vlastně. Obleku, já pracuji v nemocnici, víš, a mám neomezené množství pásky lepící. Jo, ale minus jsem teplo. Babučka mi psal 42 stupňů. Tak jak se cítíš? Na chuja. Rád vás vidím. No, vidím. Takže to znamená, že bude jídlo a Jak to jede? pivo. Jede to super. Jo, krásná trasa. To Itálie, no, dneska. To lidi plánuje, že si tyka zalehne a že vyrazí jako v noci. Dobrý je to. Dokud nám to neodpadá, tak dobrý, až začne odpadat, tak to bude prekérka. Držíme palce. Bojujou kluci. Je to těžký. Vedro, sluníčko. No, je to peklíčko, jo. Awesome, except for the heat. I'm looking forward for the night. Like now it's starting to decrease and it will be okay. Tak jak se cítíš? Teplo, strašne teplo. Ale jako v pohodě. Inak by to bolo fajn, ale nedávam. V pohode. Celkom dobrý terén, proste drží, ale to teplo je moc. Pecka. Survival party bylo dneska. Co ten balík? To mám věci na spaní a čistý oblečení na zítra. Co? Pivo. No teď jsem teda musel trošku valit, protože jsem to chtěl stihnout, takže to nebylo úplně na pohodu. Měl jsem 2 problémy. Klacek, zadní výpletu. Naštěstí to bylo na šotolině. A v lehkém sjezdu a malé rychlosti, tak jsem odlehčil zadek a on to šel do smyku. Takže vydržela stavba a jen se dohnul drát. Oh, I just came here. Yeah. And I talked to this guy, he has a shop here. And he said yesterday it was like 50 degrees in here. Yeah. It was like melting. Totally crazy. Yeah, so I'm really happy and I'm here at this point. The city is almost empty. Spal jsem asi 20 km za, našel jsem zastávku. No a myslel jsem si, že v tuhle dobu budu trošku dál. Je fakt, že jsem nikdy jako gravelový závod nezkoušel. To je super teda, že nemáš problém s autama ani nic. Děkuji vám.
švédská koupačka na té Sacke. A přímo jak vede trasa, tak je tam zrovna nuda pláž, víš, takže nemusíš řešit plavky nic. A krásně čistá voda, takže to bylo paráda, no, po ránu taková koupačka. Dobrý to bylo. Vyleze stále medvěd teďka, tak ten je taky spokojený už a ten furt tvrdí, že mu to nejde a nemůžu ho chytit, takže... Tady si nakoupíš trošku toho a už tě berou. Tohle dám do toho a jedno naleju do sebe ještě. Nejde mi to. Ale co naděláš, musíš, viď? Hele, víš jak, do toho omočím rypák teďko a jedem. Hele, důkaz, že to je BCAčka. Čumíš na mě, nebo jak to je? Tak, pojedem to strkat dál. Change don't change like it used to. Who runs the roost round here? The cooch gone clear. Got the heart from the bass to the snare, but the word is what's keeping them here. Word to my peers. Ale spal jsem až za Prahou, někde na 15. kilometr za Prahou, kde už bylo relativně klid. Jako dřív se mi nechtělo kotvit, protože jsem nechtěl, aby se mě nikdo nespletl s bezdomovcem. Dneska se mi jede relativně dobře po tom včerejšku. Ale tak určitě bych chtěl na to, na RPR2 a něco za to. 159. Ještě. Nevím, jak vypadají ty kopce pak u toho, v tom Českém ráji, co to tam se mnou dělá. Ale tak Číža říká, že už je to pak jenom rovinka, tak dobrý asi. A po větru. Další. Jo. Já budu mít fotek, jo. Tell your favorite rapper that I'm here, not to clash, I'm gonna collab a lot this year. Maxing out the bang, don't need no gloves or mask for that. I got this yapper ear, a geezer with the tracks they want to hear. Been this way for years. Jak to jede? Teď blbě, no, se těším na kost na pivo. A dneska jsou tady ty pivovary po cestě, tak je to jiná liga. No jo, tak to jste borci, tyjo. No, včera to šlo docela, včera jsme dali asi 300 padé a dneska 300 večer by se povedlo to. Jsem rád, když uvedu někdy 100 a 300 padé a ještě 4krát za sebou. Naštěstí v tom pivu je vždycky největší síla, takže já myslím, že jako druhý den ta trasa je výborná. Takhle naklepanou prdel jsem ještě neměl teda. Kde byla trasa? Hele, zápěstí cítím, to jako večer, když jsem šel spát, tak jako lehneš do klidu, tak to začne brnět, že všechno zde je, ty vole. To všem říkal na té poradě, vole. Teď ne. Dneska to bylo strašně náročné najít vodu. Byl Survivor. Možná přežeme a dojedeme. Cruise v noci přes den furt. Vůbec to nejede. Vůbec to nejede. Prostě jsem to přepísal včera ráno. Good. Yeah. I felt super tired You'll be- today. Not sleeping, but I'll see. Just a little bit rest on the table. Short nap, I okay. will see. Yeah. Tak čus. Nechcete chlazený bír z náčelnického vozu? Jsou plány na noc? Kostelec, no do toho Kostelce chceme jít. Díky moc, čau. Já mám tady večeři s sebou. Máš mi na taháku, co si dáš na benzínce? Já na taháku, co mám dělat na respointech. Elektřinu, namazat řetěz, všechno ostatní.
Ale Míša. Tak, ať to jede. Čau. It's very steep. Yes. Prostě mám krize, každých prostě 50 kiláků mám krizi, takže ujedu, co to jde prostě, no. Když jsem unavený, tak si někam lehnu na hodinku a jdu dál, no. Dneska jsem spal dvakrát hodinu. Jednou v trávě, jednou nějaký takový lavičce tamhle. Jako spánek mi nechybí, to ne, chybí mi prostě ta energie z toho prvního dne, no. Je to pořád stejný trápení, no. Do kopce to nejde a z kopce to jede, no. Dobrý to je, hezká trasa, počasí, bolí to, takže by to tak mělo asi být. Jako, je to hezký zážitek, no. Šulici byl příjemný koloniál, to jsem přijel, to bylo jak na zavolanou. Paní, jestli nechci polívku, a říkám, jako máte prdelačku. Říkám, tak to mám taky. Tak po tom sjezdu jako z vrcholku, pak proti vítr do Starého Města a jsem úplně na dně. Jo, říkáš si, proč to děláš, už si tady seš. Proč ne, že jo. Je super dneska, 40 km za hodinu, vítr v zádech. Jsem ožil, úplně mi napadlo, že prostě člověk se rozjel úplně bomby do kopce. Dobrý den. Já jsem to říkal na tom checkpointu předtím, blahopřejte těm, který sem přijedou za den a mají takhle ověšený kolo. Fakt? Protože ty si máte mnohem víc než já. Ty vole, mě něco sedlo a teď jsem se s tím roval snad 5 hodin. Bylo to nic takového, musel jsem si 3krát jako na chvilku lehnout. Vypadáš skoro tak zničený jako já. No ty vypadáš hůř. Říkám. Pořídil jsem. Pomůže to? Ne, na tom plaveš, to je jak vodní postel, ty. Martina Boháčíková. 900 km za 2 dny a 10 hodin zhruba, tak Marta, jaký byl sjezdík? Ostré hory. To bylo za trest. Přežilo to? Můj prštěk se znova zlomil asi. A ne. Výborně, výborně, už se těším na další cestu. Už se nemůžu dočkat. To je můj fanklub osobní tady, no. To je super, že mi přijeli rodiče podpořit, vždycky mi to nabije energii a to a můžu vyrazit zase dál teda. Ve strážnici seděli v poli 2 divní lidi. Jsem tam viděl, jsem říkal večer, co tam dělají ti lidi, co tam sedí prostě. A najednou vytáhli transparent a začali mi fandit. Ale ono je to adrenalin prakticky stejný. A máme, samozřejmě, že máme strach o něho, ale když se na to dal, tak mu fandíme, no. Masakr, teplo, déšť, nějaký krize, ale dobrý, jde to. Už jsem jel loni a mám rád tuhle společnost ultrabikerů, takže jinak asi všechno, dobrý, pohoda, pojedu. Tak vlápneme do toho.
vždycky jezdíme spolu, no. Si tak pomáháme navzájem. Vždycky někdo nemůže, tak vytáhne lano a ten druhý a táhá. Takže to tak máme. Pro mě je to o tom, že je to takové pestřejší, když si Sparták jel. Yeah, race aside, right across Czechia, said Chicha, so I'm happy about that. Čtyři dny plný dojmu, no. Jsem nadšený z toho. Česká republika má spoustu krásných míst, kam jsem se díky Tížovi podíval. Není kopec, který by nešel vytlačit. Jaké to je poslední kopečky? Jo, za smrt. Neočekával jsem, že bude tak brutální. Kde to je už to boha? Ale dobrý no, nějak jsem to naposledy zatměl a bylo to nějaký jiný. Ticho. Ahoj. Bylo mi ctí tě pronásledovat v dalších kilometrech. Jo, no. Jsem rozmluval Tomášovi Křiváčkovi scratch. Bolí koleno, že nemůže vůbec vyšlapat. Takže... Já mu zavolám, mě bolí taky koleno. Je to tam! Je to tam! Hele, jestli to mám hodnotit jako ze svého pohledu, tak já bych tam dal mnohem víc bikeřiny, ale jinak to bylo prostě super, jako krásný výhledy, protáhlo mě to místama, který jsem znal i neznal, což bylo fajn. A můžeš chodit? To mi to přijde škoda, víš, to zdát, jakoby. Tyjo, ten je úplně to, skrouhlej. Tak je tam. Teď se oficiálně v cíli. Jo, a on vždycky člověk má jako plnou hlavu těch příhod, třeba co se mu stanou, ale pak to prostě už neví. Teď se cítím takovej. Ani nevím, jestli plný nebo prázdný. Mám úplně vymeteno právě. Hlavně jsem měl jsem cíl jako to dát do 4 dnů a jsem to stihl do 3, ne? No, jsem třeba jako na to ani nemyslel, ani na bednu, jako když jsem viděl tu startovku. Takže jako spokojenost za míru, no. Wow, damn it was crazy. Yeah. Thank you for this adventure. Yeah. A to kolo. Na zdraví. Na zdraví. Zaskají, oh. Trasa super, sice byly místa, kdy jsem tě proklínal, ale vždycky pár hodin na to jsem tě zase miloval za ty výhledy, takže paráda. Thank you very much. Dice na kayak. Yeah, sightseeing is the strongest point of this race. Tak, krtečku. Hodně štěstí, zdraví. Dobrá jízda to byla. Jo, ok, děkuju. Díky. Boží ty vole, brčím z toho. Jo. A i tobě. Pěkně. Dík moc, bratře, jo. Jen to Polsko, jsem rád, že... bylo to pěkný a trasér by občas mohl projevit trošku lidskosti. Great job, man. Oh, I'm good. I think actually this one was tougher. Yeah, really? I'm not sure why or how. Maybe the hot weather, no? Yeah, it took its toll the first 2-3 days, but it kept on for like 4. Congratulations, man. And thank you.
Hey Martin, thank you, well done, well done. Jsou domestici, to už všichni víte, co to je. Je to neziskovka, která podporuje paliativní péči v České republice. Lidi, kteří se baví mýma hlodama na sociálních sítích a tím, že sledují tu moji modrou nebo červenou tečku, jak jdu do cíle, tak tím, že je bavím, tak můžou potom přispět na tu neziskovku, která přerozděluje peníze na paliativní péči v České republice. Peníze, které jdou na lidi, kteří nějakým způsobem mají odměřený život, vidí, že tady už nějak extra dlouho třeba nebudou a domestici pod záštitou Martina Součka se snaží vlastně těm lidem ten život udělat co nejkomfortnější, aby ty lidi prostě žili.